Libeňský most se bourat nebude a už brzy by se mělo i rozhodnout, jak bude probíhat jeho rekonstrukce. Aktuálně je zadáno zpracování studie proveditelnosti, který bude řešit dvě varianty opravy toho mostu. Výsledky této studie budou známy na konci února a podle toho se rada města rozhodne o přesné variantě rekonstrukce mostu. Mezitím ale už na mostě mohou probíhat přípravné práce a částečné opravy, které neovlivní dopravu. Do budoucna určitě se budou muset zbourat například předmostí mostu nebo schodiště, ale jaké přesné části se dají zachovat a jak se mohou opravit, nám zodpoví až ta studie proveditelnosti. Opravy mostu přinesou velké dopravní komplikace a ty se nebudou týkat jen Prahy 7 a 8. Ty komplikace budou samozřejmě veliké, ale to by byly ještě mnohem horší, kdyby se ten Libeňský most zbořil, protože tam byl problém s těmi základy a s novým, širším, těžším mostem. Takže ta rekonstrukce, domníváme se, že tu dopravu samozřejmě velmi omezí, ale méně než ta demolice. Magistrát také uspořádá workshop s tématem kompletního řešení přilehlých částí města. Budou osloveny architekti, urbanisti, kteří se budou podílet vlastně ve spolupráci s městskými částmi na řešení celého okolí Rohanského ostrova až po území Palmovky. Při rekonstrukci přilehlého území by měl být kladen důraz na řešení protipovodňové ochrany a dopravy v prostoru Palmovky. Lukáš Kubát, Televize Praha.